Tak pojďme na dva vlastní góly Martina Chlumeckého, protože to je taky rarita. Slyšeli jsme, že on v součtu s přípravou ty vlastňáky už má na kontě 4. To přece už jako není náhoda. Ne? Tam si myslím, tenhle hráč by se mi hrozně líbil, kdyby přestoupil do Sparty. To by to hrozně pomohlo. Jsem ochotný i na to něco přidat. To nemusí. Matouši, to nebude to moc, ale... Matouši, já si myslím, že tenhle hráč by hrozně rád přestoupil do Sparty. Ale ani náš prezident Daniel Křetinský není takový idiot, aby ho... Kluci, ale to už přeháníte, mě jeho strašně líto. Mě taky, pozor, na mě jeho taky líto, i s tou Spartou já bylo naopak líto. Já bych ho pozval bych ho pozval do Brna, vole, dva lístky na Špilberg. Ať se ta hlava vyčistí, pozná úplně jiný kraj. Jo. Ten kluk se potřebuje zvednout a vy mu tady ještě v pořadu naložíte. A ty to říkáš jak Pavel Drsek, že na něj nemůže řvát, že musí psychologicky. Ale mě spíš líto už celého týmu. Teď. Když vidím tenhle poslední vlasák, už mě líto i to celého týmu. Jako, protože... Kdyby mě ho líto v kabině, kdyby byl se mnou, abych mu taky nakládal. Jako asi ze strany ale tohle musí kabina mu pomoct, to je prostě hodně, no. To už 3 góly v lize, to je strašný. No. Jak se tváří kabina třeba po takovémhle gólu? Jako chodí tam po špičkách nebo... Jako asi do očí, asi jako neřeknu, že to bylo úplně jako na nic, ale jako v duchu si asi... Ale za zády, jo. Až půjde do sprchy, zády, to je lepší. Odejde do sprchy, tak mu nalože, jo. Já mě hrozně líto, že se to stává zrovna tomhle hráči, protože jsem s ním byl na reprezentaci, je to hrozně hodný kluk. A on vypadá, že je takovej skromnej hodný. Potom je tak líto, jako no, že se to ono se to otočí, ne? Ten by se takzvaně rozdal. Ale vypadá... Je to hrozný, já bych mu chtěl dát nějaký vzkaz, kde je nějaká kamera tady, já ti vzkazuju, člověč, víš co? Já ti poradím jednu věc. Já jsem si všiml, že hodně těch gólů padá ze standardek nebo z centru. Uteč od tam. Normálně, uteč od tam. Mě je ho líto strašně, ty vole. Počká, není to náhodou stoper? No. Ať uteče. Ano, ať uteče. Hele, ale rada taková, nečíst noviny, nedívej se na to, nevrtej se v tom. Samozřejmě nevím, jak kabina to reaguje. Když se podívá dneska na tyky, tak... No. Nesmí se dívat. No, tak zavolej. Já mu nenapíšu, ať se dneska nedívá, ale že... Že ale přitom jako my ho tady nechceme nějak zesměšňovat, že jo, to jako ne. Ať se podíváš, že tady držíme na dobrou tady. Držíme na dobrou. Jasně, nevím, prostě jsme mu hrozně pomohli. Já ho dostal. Já ho dostal do Sparty, ten na Špilberg. Jako ten má před sebou takovej víkend. Já věřím tomu, že on to vrátí. Myslíme to tak, že on to vrátí určitě. Asi se shodneme všichni, že ho hrozně líto. Já myslím, že to vrátí třeba potom nějakým golem. Z rohu a že jo. Je to otázka. Zas by mě teda vadilo, kdyby ho třeba trenér nepostavil, to by mě vadilo, jako kvůli tomu.